Pepo, krásná paralela, ty jsi hrál s Kubovým tátou, hrál si i přímo s Jakubem. A Jakub si mi teď tady stěžoval, že prý se s ním v kabině nějak moc jako nebavil, nebo co? Seděli jsme vedle sebe normálně a podle mě si mě nepozdravil dva roky. Hele, já ho znám od malička, jo, takže on říká, já jsem se s ním nebavil, když byl maličký, jako, jo, to kecá, to už se nepamatuje ona, to si pamatuju já. Možná, že v té šatně, jak mu to řekl ten Gudy, ne? Hele, mladej a to, ne? Takže... Přesně. Takže nebylo to tak, že se spíš nebavil on s tebou. Ty jsi to zkoušel na ně a on furt tak jako... Aha, tak my jsme jako, oni měli přijít za náma, ne? Mladý, co já za ním? Jako, tak, já jsem mu záviděl, on vyhrával ty testy, takový ty šlapací, ne? Tak jsme to jako koukali a tak si říkal, no, ty byl asi dobrý, ne? Protože to poznáš. Takže mu museli držet ten rotopet, jo? Že šlapal. To tak úplně nevyšlo, ale jako v silově byl připravený výborně, teda. Vůbec nevím, čemu se směješ, Příba. Takhle jsi se nezasmál, co tě znám normálně za 10 let. Čekal, jak to dopadne ta věta. Jo, kam nás to zavede, no. Já už jsem na to zvyklý. Na to. Já nechci být jako to. A tak jako, že jo, Pepa, tak si zde mě dělá srandu, že jo, a hlavně on mě tady potom všude doporučoval, že jo. Tak co jsi ty sliboval na té Spartě, když jsi mě tam podepisoval? Protože Pepa mi dělal agenta potom, když skončil. Hele, první byl velký, okay. Přichází z Ameriky, chytrej. Jo, na to slyšeli. Jasný. Jo. No. To je tvoje vizitka vlastně, to no, kariéra. Byla to fuška teda. Ale zvládli jsme to, hele, máme se teďka hezky oba. Já na to mám hezký vzpomínky. Ale. Pepo, otázka na tělo. Měl jsi od té doby nějakého úspěšnějšího hráče, kterýho si zastupoval, než byl Jakub? Ne. To bych nečekal, že budeš tak dlouho přemýšlet. Jako, měl jsem úspěšnější a lepší, větší hráče, takový jako... Větší? Větší na vejplete. Jo, takhle. To se posuzuje takhle. To je daný. Když dáš agenta, tak bereš provize. Že? To je nic jiného. Tak to chceš, aby byli ty hráči. No, a tak jako, ale on byl dobrý portfolio, Kupa. Jo? On byl dobrý portfolio. To bylo jako dobrý. Jsem viděl, že to jednou dotáhne daleko.